Thank you.
The
Thank you.
Dajte mi znamenia, kedy môžem začať. Ja. Mám? Thank you.
Máme do mikrofonu, nebo to je slyšet takhle, když mluvím? Jo? V pohodě, tak já se bohnu. Jedna věta. Dobrý večer, děkujeme Punktu a chtěli bychom tímto uvíst novou kazetu, co vydáváme na Řeholi, tady naší kamarádky Aldany, která je z Jakutska a jedná se o naší první instrumentální vydanou věc a s názvem Iskut. A to je tak asi všechno a Aldana vám ukáže vzorek. A případně, jak byste chtěli, tak si můžete kazetu zakoupit taktéž v Punktu nebo na Bandcampu. Bude link ke stažení nebo pak se můžete ozvat přes e-mail nebo tak. Všechny informace budou na sociálních sítích. Děkujeme a teď už Aldana. Tak jo, děkuji moc. Děkuji hlavně Adriáně za vůbec tu prodělanou práci k vydání mé kazety. Jak říkám sama, bych to nikdy nedotáhla. Jsem schopná hrát těch 60 minut na mikrofon, ale pak to udělat z toho fyzickou věc, kterou lidi si můžou pustit doma, tak bych to nikdy nedokázala. Tak moc krát děkuju. K tomu názvu kazety Iskut, to jakutsky znamená tři duše. V jakutské mytologii věříme, že lidi mají tři duše. První duše je Salgunkut, to je duše ze vzduchu, pak je Borkut, to je duše země, pak je Iekut, to je duše matky. Po smrti Borkut, duše země, se vrátí do země, duše matky se spojí s dušou matky a duše vzduchu vrátí se do horního světa, odkud se pak může vrátit v kombinaci s jinýma dušema. A tomu věříme, že jak máme vzpomínky různé, jak se nám zdá, že to byl někde náš minulý život, tak je to nejspíš vzpomínka té části naší duši, té Salgunkut. Tak na obale té kazety je ten symbol, který symbolizuje ty tři duše a název odpovídá tomu takhle. Tak budu hrát na Homusu, mám jich tedy pět dneska, jsou to jenom jakutský Homusy, tak budu hrát. Thank you.
Yeah.
Bye.
معلش
شنو ما عرفش تكتير انا ما عرفتش اجيلك نزلت من احكيلك لحاجة جديدة مش بغني عليك انا بغنيلك بيتك هيلة تافي مش بعمل تركات مفيدة بعتبرك اديتي كلامك الفيدباك بس اوعى تنسى ان رأيك في دي اوبسي نسيت انتقد شخصيتي في الانبوكس انتقد شخصيتك بكلمة لاست سين بفكر ابطل تغيير ان افكر فكرت ان بكده بطلت تفكير في ناس لو حبيت ان اسلم عليها بحتاج امسح ايدي بمنديل في ناس بتسمعني بديهم ريسبكت بكل احترام وتقدير وقتي مش بفلوس فمش مهتم بفضل اعمل نايم يمكن ادخل جوه الحلم اكمل بالنسبه للدنيا بامبي الدنيا بامبي بالنسبه للدنيا بامبي الدنيا وقتي مش بفلوس فمش مهتم بفضل اعمل نايم يمكن ادخل جوه الحلم اكمل بالنسبه للدنيا بامبي الدنيا بامبي It's in your mind.
Thank you.
Ma petit, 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 ma